Dalším z počinů kolínského kulturního léta bylo divadelní představení Svůj širák odhazuji vdál v podání spolku Mrsťa Prsťa. Představení se uskutečnilo v historických kulisách parkánu na Bartolomějském návrší. Je hravou koláží z doby baroka. Obsáhne přibližně 100 let různých objevů, kulturních záležitostí, politických věcí a mělo by vlastně tu dobu postihnout tak jako trochu poučně, ale spíš zábavně a komediansky, protože my všichni jsme komedianti a divadlo k barokní době ostatně taky patří. Můj starý vlček se pryč zaštorcoval. S těžkou by v půli dne přigábroval. Já se moc těším, že se budeme moc zahrát v tomto úžasném prostředí Bartolomějského návrší a doufám, že celé představení tady získá zcela jedinečnou atmosféru, kterou si užijeme jak my herci, tak i diváci. A proud krve vystříkl na kříž postavený na okraj pódia. Dva muži v smutečných kápích rozestřeli nové sukno. Ideální pro hraní na toto představení jsou historické prostory kostelů, zámků, hradů a Bartolomějské návrší, které je krásné, se k tomuto ideálně hodí. Součástí představení je hudební doprovod, který barokní době neodmyslitelně patří. Divadelní koláž Svůj širák odhazuji vdál byla vytvořena v roce 2000 pro výstavu Baroko na Kolínsku, kterou pořádalo regionální muzeum v Kolíně a jejímž autorem byl současný ředitel Vladimír Ryšling. Že jste mistrem svého štětce, skutečnost jste zachytil opravdu dokonale, ale... Krásné letní počasí a počínající soumrak v historickém prostředí návrší jen umocnili atmosféru představení. Veronika Ičerová, televize Kolín. Monumentálnější. Rozumíte? V duchu doby.